Ahoj, vítám vás u nového vlogu. A já se teda přiznám, že tady ten úvod natáčím zpětně, protože jsem tak šikovná, že jsem si mazala nějaké věci na kartě, protože už jsem jí měla plnou a prostě smazala jsem si ten úvodní záběr do tady tohohle vlogu. Takže já už si teda vůbec nepamatuju, co jsem vám tam říkala, protože už je to docela dlouho. Mám pocit, že jsem možná dělala daně nebo něco takového a chystala jsem se pak odpoledne na tiskovku Sephory, kterou teda za chvilku uvidíte. A stalo se mi to teda úplně poprvé, což jsem docela překvapená, protože za více jak 4 roky, co natáčím, že jsem si ještě nesmazala prostě úvodní záběr, to je jako docela dobrý výkon, ale tak jednou to muselo přijít. Takže jsem vás chtěla jenom takhle pozdravit, aby ten vlog měl nějaký úvod a teď už zase jdu. Teďka akorát mi dorazil balíček od Dior Beauty, tak se s váma rovnou mrknu, co je uvnitř, jsou tam teda nějaký novinky. Tohle by měla být nějaká jejich nová čistící pěna na obličej. Tak na to jsem moc zvědavá. Já jsem koukala na nějakou prezentaci, že by to mělo být vhodný na všechny typy pleti, nebo mělo by soušet a tak. Takže vyzkouším, jsem moc zvědavá. Tam vám pak určitě vidět, jak mi to vyhovuje. Mám tady 2 make-upy, Forever Skin Glow a Forever. Já jsem se radila s kamarádkou a říkala, že miluje oba dva, že jsou oba úplně skvělí, takže jsem na ně hrozně zvědavá, slyšela jsem na ně samou chválu a konečně vím, jaký mám odstín. Mám odstín 1V, takže když tak ty, pokud jste taky jakoby hodně světlý, ale zároveň máte spíš teplejší podtón, že vám nesedí růžový make-upy, tak zkuste ty Včka. Teďka mi akorát dochází ten, co používám, takže rovnou možná přejdu na jeden z těch. Dám vám určitě vědět, jak mi budou vyhovovat. A pak tady mám nový rtěnky. Dior Addict. Mají teda takhle krásný černý obal. A mám odstín 525. Což je taková tmavší růžová, bych řekla. A odstín 100. Vlevo je teda ta 525 a vpravo je ten odstín 100, i když na té kameře mi přijde, že to vypadá trošku tmavší, než jak je to ve skutečnosti. A takhle pro představu. Já to takhle rovnou vyzkouším. Ježiš, to je jak balzám. Tyjo, tak to je asi nejpříjemnější rtěnka, co jsem kdy měla na sobě. Hrozně příjemná. Když tak vám na ně určitě dám odkaz do popisku a zítra bych teda vyzkoušela jeden z těch make-upů a dám vám určitě vědět. Tak jo, takže moc krát děkuju Dioru za krásnou zásilku a jdu se pomalu teda oblíkat a vyrazím na akci. Tak tohle je nakonec můj dnešní outfit. Je to teda letní tiskovka, tak jsem si řekla, že přidám trošku barvy. Mám tady to růžový tričko, to je, teď si myslím, jestli je z Topshopu nebo z Entered Stories, už mám trošku díl, takže se, když já vám to napíšu do popisku, přesto takhle zelenou džínovou bundu, džíny, bílou kabelku a vezmu si k tomu New Balance tenisky.
Tak já už jsem zpátky doma, byla jsem si ještě teďka vyzvednout malou, ta byla s Vildou a jeli jsme tramvají domů. Jinak akce byla úplně boží, strašně jsem si to užila, fakt jako po dlouhý době takhle někde bejt mezi lidma a se spoustou lidí jsem se viděla prostě po několika letech, tak to bylo moc fajn zase pokecat a no, moc jsem si to užila. Teďka jsem se převlíkla už do domácího a jdu splácat nějakou večeři, už je celá hodně hodin, tak no. Domrknout, co máme a něco z toho zkusím vymyslet. Takže nakonec jsem se rozhodla, že udělám kešu omáčku, kterou máme teda všichni strašně rádi a měla jsem tam takhle zbytek oříšku, že mi to vycházelo úplně jako akorát. Takže potřebujete na to kešu oříšky, ty si takhle namočíte do vody, aby změkly a šly potom líp rozmixovat. A ta omáčka je v podstatě jenom, že smícháte kešu oříšky, lahůdkový droždí, to tomu dodá takovou jakoby sírovou chuť, sůl, a něco tekutýho, buď prostě nějaký mlíko, nebo vodu. Takže já tam myslím ještě nějaký myslím, ovesný mlíko mám, takže to dám k tomu a udělá to prostě takovou krásnou krémovou omáčku, je to opravdu hrozně moc dobrý. Tady se mi vaří voda na těstoviny a ještě tam dám takhle brokolice, aby si udělala na páře. Dobré ráno, dneska máme čtvrtek, se tady akorát rychle maluju a chtěla jsem vám jenom říct, zkusila jsem ten make-up teďka poprvé a bože, je úplně neskutečný. Víte, že já používám Estée Lauder už asi 5 let, 6 let a to je za mě úplně top make-up na třeba problematičtější pleť, nebo pokud chcete zakrýt prostě pigmentový skvrny, jizvičky a tak, tak vždycky mi to zakrylo prostě úplně všechno. Tak úplně úžasný make-up a myslela jsem si, že ho prostě nikdy nic nepředčí. Ale tady ten, zkusila jsem ten Forever a jako zatím jsem úplně nadšená. Uvidím teda, jak mi vydrží během dne. Co jsem tak slyšela i od kamarádek, tak říkali, že prostě drží fakt jak přibitej celý den. Tak jsem zvědavá, ale jako první dojem úplně přijde mi lepší než ten Estée Lauder a to jsem si myslela, že teda nikdy neřeknu. Jinak tohle není placená spolupráce, říkám to jako fakt z vlastní vůle, nic si doporučit. A hodně jste mi psala, já jsem to předávala i na Instagram a hodně z vás mi psalo, že ho používáte a že jste si strašně spokojený, že to je nejlepší make-up, co jste kdy zkusili, takže no, tak uvidíme, jestli budu mít novýho favorita na následující roky. A jdu to tady rychle udělat, akorát jsem si vás položila do svojí kosmetické kaštičky, což asi nebyl úplně dobrý nápad.
my jsme doma zpátky z hřiště. Venku je úplně neskutečný počasí. Já jsem tam seděla normálně v tričku a bylo mi teplo, i když teda moc jsem to nevychytala. Vzala jsem si bílý tričko, protože jsem počítala s tím, že ho budu mít pod tím svetrem. Ale přežilo bez újmy naštěstí. A úplně nádhera. Jako teď se to fakt strašně užívám, jak můžeme trávit většinu dne venku. A je to prostě super. Chodíme na hřiště v podstatě pořád. Když to vyjde, tak prostě i dopoledne, i odpoledne. Teďka jsme tam byli asi 2 hodiny a no, mám radost. I když příští týden se má nějak, myslím, ochladit, tak ale stejně je to super, že už prostě malá může i na písek. My jsme chodili na hřiště teda i v zimě, ale prostě není to vončo, jak je zima a nemůžete prostě úplně na všechno s těma dětma a pískoviště se jako dá, ale není to prostě ono. Tak já teď malá spí, takže dělám oběd. Budu teďka vyrážet ke kadeřníkovi. Strašně se těším a mimochodem tady ten týden je úplně extrémně ojedinělý. Prostě včera jsem byla na té akci a dneska jdu ke kadeřníkovi. Jsem z toho úplně taková wow. Myslím, že maminky pochopí. Každopádně chci to hlavně zkrátit. S barvou nechci dělat nic jako extra. Možná ještě malilinko to zesvětlíme. Prostě na jaro, na léto. Na té obrazovce ty vlasy vypadají úplně oranžový. Ve skutečnosti ta barva je úplně jiná. Nevím, proč mi to ta kamera hází do té červeno-oranžový. Ve skutečnosti je to takový trošku víc studený, ale budu to chtít ještě trošku i zestudenit. Prostě asi mi tam hodí zase takový ten studený přeliv, ale hlavně chci ostříhat, protože já si teďka nevybavuju, kdy jsem tam byla naposled. To bylo někdy ještě na podzim, říjen, listopad si myslím. Chtěla jsem jít už v lednu, ale no, prostě to vyšlo až takhle na ten konec března. Takže budu to chtít ostříhat tak, abych teďka jakoby aspoň zase pár měsíců od toho měla klid. Teďka tohle to už je na mě fakt strašně dlouhý, je to hrozně nepraktický a no, prostě nevím, co s nima, s těma vlasama. A vždycky vypadají jakž tak dobře, tak ten den po umytí a pak už je to úplně hrozně. Když mám kratší, tak je to na údržbu mnohem lepší. Takže budu chtít no 10-15 cm dolů a strašně se těším, až to zase schodím a budou ty konečky hezčí a bude to prostě lepší na údržbu. I když občas se mě někdo ptá, jak to je prostě s tou údržbou, tak já neznám nic jiného, já jsem vždycky měla dlouhý vlasy, takže mi to nepřijde vůbec nějak složitý, prostě mi už je jednou, dvakrát týdně, vyfoukám si je a tím to pro mě hasne, nic extra s nima prostě nedělám, ale přece jenom, jakože když už jsou takhle dlouhý, tak mi to prostě není vůbec už pohodlný. Takže tak, jdu si vzít nějakou bundu a vyrazím. Já už jsem zpátky doma, ještě jsme teďka teda byli s malou ve zdraví výživě. Ty vlasy vám ukážu asi zítra na denním světle, protože teďka už je trošku tma a na umělém to prostě vypadá úplně jinak. Takže když tak počkám do zítřka, ukážu vám výsledek. Ale řekla jsem si, že bych vám mohla ukázat, co jsem nakoupila ve zdraví výživě.
Klasicky jsem prostě vzala 1000 věcí, když jsem šla jenom pro pár. Ale některé věci zkouším i nově. Vzala jsem tady chleba, tady čočkovej hamburger, ten je strašně dobrý a strašně dlouho jsem ho nekupovala. Tady nějakou organickou fetu, uzený tofu, vzala rýži, basmati se nám došla. Tyhle ty ovesný takové smetany jsou strašně dobrý. Tenhle jogurt je můj úplně nejoblíbenější, fakt chutná strašně dobře, třeba s granolou a tak. S něčím sladkým nebo klidně jenom s banánem, s oříškama. Takový univerzální a ze všech jogurtů je tady ten za mě fakt úplně nejlepší. A tady jsem vzala nějaký čaje. Tady ten si většinou děláme večer k něčemu dobrýmu nebo prostě jen tak. A tak jsem vzala tady ten jsem ještě nikdy neměla, ale vypadá super. A vždycky se mě ptáte na Instagramu, jaká značka čajů má takový ty citáty na tom štítku. Tak je to Yogi Tea právě. Tak, pak jsem vzala mandle, mandlový máslo. Tady to jsou takový ovocné plátky, takový jako dobrůdky, Mala to má hrozně ráda, tak jsem vzala meruňku a malinu. Tady nějaký jáhlový piškoty, ty jsem ještě tak nikdy neměla, ale vypadají hezky. Pak po strašně dlouhé době jsem vzala rýžový chlebíčky, ty jsem fakt jako nepamatuju si, kdy jsem je měla naposled a vždycky jsme je s Vildou hrozně rádi jedli, kupovali jsme se je na sváču a tak. Takže když jsem je tam viděla, tak jsem je musela vzít. A pak jsem vzala sušený mango, miluju, to je úplně moje závislost, a sušený meruňky. Takže to jdu teďka rozstřídit, co kam patří, do lednice, do skříněk. A jdu se vrhnout na véču a s váma se uvidím asi teda zítra. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking. Dobré ráno, dneska máme sobotu. Mami. My jsme Ano Broučku. Dora. Mhm. Dora. Jdeš dolů? Já dora. Dolů? Jdeš dolů? Já dora. Aha, dobře. Dneska jsme se rozhodli vyrazit na farmářský trh. Je to letos poprvé, já si vím. Takže si dáme asi něco dobrýho. Kafíčko, projedem se a pak bych ještě chtěla někam do obchodu koupit malý nějaký nový boty a nějaký nový oblečení, protože teďka zase nějak strašně vyrostla a už mi přijde, že jí nic není. A boty má vlastně ještě z loňského podzimu a jsou jí tak jako tip-top, takže musíme nějaký pořídit. A má být krásný víkend a Velda se se mnou zase sladil dneska. Ano. My prostě vždycky vyjdeme z bytu a zjistíme, že máme úplně stejný barvy oblečení. Já jich moc nemám, tak to je jednoduchý. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions, we'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back. Eyes on the freeway. Bonnie and Clyde. My už jsme chvilku doma, já tady dodělávám večeři a měli jsme teda úplně super den, byli jsme fakt hrozně dlouho venku odpoledne a bylo úplně nádherně, tak to je úplně fakt jako pohlazení po duši. Teďka tady dělám kinou, cizrnu, tady se mi pečou batáty, ty už za chvilku budou, ještě k tomu dám tady tu fetu a nějak to všecko smíchám dohromady.
dneska už máme úterý, teďka už je nějak, kolik je, skoro půl druhý. A my dneska máme takový úplně obyčejný den. Ráno jsme byli na hřišti, potřebovala jsem si ještě skočit na poštu, vyzvednout nějaký psaní, to jsem vlastně ještě neodevřela, takže se musím podívat, co to vlastně je. Pak jsme šli na hřiště, málo jsme tam ani nedošli, protože jsme potkali nějaký pejsky, takže jsme půl hodiny jenom koukali na pejsky. A teď jsme po obědě, malá spinka, já potřebuju vyřídit nějaký pracovní věci, potřebuju tady pak uklidit. No a je to dneska asi poslední krásný den teplej. Jsem dneska asi 15 stupňů a pak se to má zhoršit, takže odpoledne se ještě vyrazíme ven, ať toho využijem, protože myslím si, že zítra má i pršet, takže budeme se ještě někam vyvětrat, asi někam zase na hřiště. Jo, a vzpomněla jsem si, že jsem vám zapomněla ukázat ty vlasy, jsem to slibovala, tak jdu na to. Nejsem si jistá, jak ta barva bude zase na té obrazovce, protože to prostě hází úplně jiný odstíny. Každopádně mám to o něco světlejší. Na tom studený přeliv, je to teda dělaný jakoby balejáží. A mám to hlavně o dost kratší. Tady takhle dole mám, myslím, asi 10 cm a tady vepředu to mám fakt hodně krátký, mám to takhle sestříhaný. A mě to právě takhle hrozně vyhovuje, že ty vlasy mají prostě nějaký tvar jako sami o sobě, protože když je mám v jedné dílce, tak mám pocit, že se to prostě strašně špatně udržuje a že prostě vypadají hezky jenom nakulmovaný. Takhle to je úplně jako bez práce, že si je fakt vždycky jenom vyfoukám a je to a vypadá to hezky jako samo o sobě. Nejsem si přesně jistá, jak se jmenuje tady ten konkrétní střih, ale prostě jsem řekla, ať mi to dej do nějakého tvaru a vzali mi toho teda docela dost, ale je to super, takhle prostě na to jaro jsou ty vlasy mnohem lehčí, předtím to byla fakt už taková deka, no úplně to cítím, jak jsou prostě takový veselější teďka, ty konečky jsou prostě i mnohem zdravější a tak. To jsem vám taky chtěla ukázat, jinak ta balayage je podle mě super metoda na zesvětlování vlasů. Jedna, která já už zesvětluju po třetí, takže ty vlasy díky tomu, že jsme to brali fakt postupně, tak nejsou vůbec zničený, ani jako nějak vysušený. Já mám teda jako suší vlasy přirozeně, ale prostě to zesvětlování s tím neudělalo absolutně nic. A já jsem předtím měla fakt jako hodně tmavě hnědou, asi si to pamatujete, ale je to fakt hodně odstínu už světlejší. Každopádně je to za mě super metoda, taková prostě přirozená, že přesně tady ty odrosty, nebo tady ta moje přirozená barva, tak ta se vůbec nebarví. Dali mi to teďka i docela jako blízko k té hlavě. Předtím jsem to měla, měla jsem tam trošku větší prostor, ale je to fajn, protože aspoň zase na dlouhou dobu, já jsem teďka byla snad fakt asi po 5 měsících, tak zase na dlouhou dobu mám klid. A prostě odrůstá to přirozeně, není to jako, že by byly ty odrosty nějak prostě extra viditelný a vypadalo to blbě, což mě vlastně trošku štvalo na tý tmavě hnědý, protože moje vlasy byly světlejší a bylo to vždycky hrozně poznat, když už byly odrostlý. No a chci to vždycky jakoby bez nějakých výrazných highlightů, co nejvíc přirozeně, no. Takže tak, jdu zapnout noťas, jdu něco dělat a pak se vám ozvu ještě asi někdy během dne. K večeři jsem měla chuť na nějaký úplně ultra jednoduchý jídlo, tak mě nakonec napadlo, že bych mohla udělat omelety. Dala jsem si takhle dvě, k tomu nějakou zeleninku a chleba s máslem. Já už se s váma pro tohle video jdu jenom rozloučit, doufám, že vás bavilo. Určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu a dejte odběr, jestli ještě neodebíráte, protože tím moc podpoříte můj kanál. A to je ode mě teda všechno, mějte se krásně a těším se na vás příště. Pa! Thank you.